Čau lidi z Regazdaimon.cz u dalšího dílu Left 4 Dead. A budeme rychle pokračovat. Protože tohle to už je poslední, myslím, že ta místnost, nebo nevím, jak to říct. Co je toto? Vypadá docela hezky. Asi jo, si necháme. Lékárničku beru. A ho doplníme, dobrý. Tak jo, tak jdem. A zase normální zombíky tady máme. Teďka nevím, kam jde, jestli se dostat někam na povrch, nebo vůbec nevím. Jo, to je ten mushroom, a jo. Tak to jsem rád, že to už je fakt poslední, no. Chudinka. U mushroom kravičky mám zrovna tak rád. No. Chudák nemohla vědět, že přijde zombie apokalypsa a že umře. No, ale tak. To zase jindy. Co děje tady? A Steve, patří ti to, varezáku. Nevím, co se stane. Okej, teď něco stane. Aha, no tak tu asi máme bejt. Máme to tady bránit, protože už jde záchrana. Tak jo, to bude fight. Pojďte ne. Aha, on chodí ještě tudy. No jí nechoďte ale za mnou, někdy chodí jako i tudy třeba. Fuj, fuj, fuj! No, tak umřete všichni. Chodí ze všech stran? Už chodí ze zadu. Čuký. Myslím, že to byl. Co je toto? Pojďte si. Umrám. Hunter tady teďka. Jdeme někam. Ještě nevím kam, ale. Tank! Umři! Chci ho zabít. Je mrtvej? Jo. Tak. To jako všechno? To už tady nebude víc zombíků, nebo co jako? Ona je další. Jakože senka přiletí Hunter, to je jako všechno, jo. Okej, jdu si zase pro zbraně. No jasný, zrovna když to, tak oni senka přijdou. Jo, určitě. Nem náboje. Jdem do nich. Teď by se mi hodilo to druhý. Nechte mě. Už to tam ubránějí. Dobřej. By mohli přijet, ale... Hunter. Tak. Ty umřeš? Ne, dobrý. Co to?
Další tank, ne. To jsem nechtěl. Dobře. Tebe se bojím, ty běž pryč. Jo, jo, jasný. Teď to zničíš, nech to. Umři. No. Tak co, přijdou další, nepřijdou další. Jdu si pro náboje. Tak. Přijdou, nepřijdou. Ohle, loď je tady. Tak jo, jdeme. Ou, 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 ou. Hele, zachraňte mě, už si na tu loď. Dobřeš, pojďte, jdeme. Honem. Všichni na loď. Honem, honem, pojď, pojď, pojď. Tak. No, tím to končí. Takže já jsem byl Diamond.cz a třeba u něčeho dalšího zase čau.